Já jsem Maki a vítám na další Robloxu tady s Fendou. Čus. Dneska tady budeme opět utíkat od někoho. Zrovna je to náš nevlastní tatínek. O toho jsme snad nikdy neutíkali, ale zavřel nás v našem pokoji. Vážně tady dokonce máme tuhle tu hračku. Zajímavý. A tady jo, no protože ono to je o stvůrců právě těch. Jasný, dokonce i tady je s náma na obrázku, okej, okay, celkem máme jo, hezký tady pokojíček. Počítač, Escape Evil Step Mom, je to bylo minulé, okej. Okay. Takže tak, a vlastně nás zavřel a my chceme utíct a my jdeme teda oknem. Kacena. On nám říká, že jak jsme mohli utéct. No, když bylo otevřený okno, tak asi logicky tam vylezete. Šu, tam s tou sekačkou, Maki, hele. A tuhle tu činnost dneska dělal Venda. Ano, to je pravda, to má celý, no odpoledne, ale prostě kolem poledne, když to nejvíc žene, tak jsem šel sekat trávu. Ano, takže tak, jo, tady máme zase spoustu strašně, hodně věcí za Robuxy. O můj bože, tohle je teda náš barák, kde bydlíme. Skáčeme tady po levitujících bednách. Ano, a krabicích. Musíme sbírat evidentně ty hasáky, nebo jak se tomu říká, kurňa. Ježiš, tak toho jsem si nevšiml, jak jsem tam stál, tak jsem si nevšiml, že tam vůbec něco je. Tady máme teda pilu, skvělý, takovou tu ruční pilku na dřevo. Yeah. Má počítači to dole smrti, takže si dávej pozor. Jo, koukám na to, že vpravo. Okej, okay, počkej, ty jsi umřel, že už si to zjistil? Ne. Jo, takže jo. Neukazuje se to i tady, bohužel ne, tam jsou jenom checkpointy, nevadí, opět zase, už to vidím, tam ano, hasák tam sbíráme teda, počkej, vlastně teďka se nacházíme kde, v koupelně? Ne. Já, tohle je pracovna, podle mě nějaká dílna nebo garáž. Garáž, kde mu nějak jako protýkají trubky, to je dost nebylé, si myslím. A on hrozně divně čumí. Mě celkem fascinují ty jeho červený oči, za prvý, ty jeho vlasy, že si ho naše matka teda vůbec vzala a jeho pupík a hlavně ta jeho košile, to je fakt jas. Já, on nás sleduje, on furt neustále čumí směrem k nám, to je fakt divný. Jo, ale on se rozhlíží, ale zároveň vždycky upřeje ten pohled jakoby na naší postavu. Jo, právě, no, to je hrozně divný. To mě vždycky fascinuje, jak oni to udělají, ty tvůrci, že fakt jakoby ta postava vždycky kouká přímo na toho daného hráče a vlastně jakoby ne třeba na někoho, kdo je před ním, víte, jako třeba ten, kdo je první třeba nebo tak, ale já si myslím, jako že to spíš na vás. Udělali tak jako, že to má ten daný člověk, jenom to vidí. No tak logicky, ale jako je to fascinující. My půjdeme tudy, ale Venda šel ještě tam asi pro ty já hasa. Tady mám asi nějaký secret, jsem něco našel, nebo já teď nevím, jestli jsem náhodou nenašel správnou cestu. Kde seš ty? No já jsem teďka u tebe, ale tam jsme rozbili tu, to bude asi nějaký secret. Viď, já si taky říkám, co tu tady máme? To jsou roboti. To je prostě, no, to jsou roboti právě a to byla, tyhle ty roboti byly právě v minulém obíčku, tehdy, když jsme to tehdy točili k tobě a vůbec nevím teda. Asi očividně to je správná cesta, ale mě teda zajímá, co bylo v té druhé šachtě. Právě. Tak jdem tam ještě? Ještě se můžeme vrátit. Radši? Ale mě to zajímá, protože vlastně tam byla šachta, kterou já jsem vykopla teda ty dvířka a vlastně... Co je? Proč mám skateboard? A jo, já ho mám taky, já si ho můžu dát taky. Proč? Možná kvůli tomu, že jsme hráli ostatní obíčky. Já se spadnu dolů. Dobře. To nevadí, aspoň tam ještě. To nevadí. A já jsem právě otevřela tohleto a zajímá mě jako, co bude teda tady, jestli tady nic není a budeme muset najít správnou cestu? No, ne, my se máme dostat, ježišmarja. Co, mám tam jít? Jo, pojď. Dobře. Tady se podívej. Ježišmarja, tak to je děsí. My jsme se dostali vlastně... Jako jiná cesta, tam to byl takový fakt secret, no. Jako, jo? Zajímavý. Proč tam takhle dělali dvě cesty? To nedává smysl. Nedává vůbec, teďka, no. Jako takový to... Bylo to jako záměrné, nebo jsme se měli dostat někam jinam? A vlastně, vážně jsme se měli dostat sem, nebo jsme se dostali předtím někam jinam a teďka jsme se dostali sem? Nevím, právě dobře, mám, jsem spadl, to bylo fakt divný. Ještě musíš předpokládám potom skákat, ano. A tak tohle taky mega originální. Ježišmarja, maso se sýrem. Je, teďka bych se dala cheeseburger, no. Chápu, takže potom, co skončíme video, tak jdem do toho, do mekáče. Ne. Teďka jsem a proč ne? Jsem na jedena. To je jedno, ježiš, máme má kacena. Máme tady opět kacenu, tak jsem zvědavá, co tam, vlastně on teďka asi na nás zase vyskočí. Yeah.
a hodí nás. Flaknul a zavřel. Jsme, jo. A zajímavé, že tam jsou mříže udělaný, nebo v tom baráku, že jsou mříže. A máme najít find button. Proč to tady vůbec je napsaný, že find the hidden button? Proč to tam je napsaný? Kdo to tady jako napsal pro nás, jako že si s náma chce hrát, nebo... Tady je. Tady. Kde jako, proč by nám to tady dával, proč by nám to tady napsal? Jo, ty ho máš tady. Hele, zajímavý čum, a co je tohleto? To je jako zásuvka, tady vpravo. Tady to modrý. To je asi zásuvka nebo omyl? Jo, to byl nějaký omyl, no. Jsem myslela, že to je to tlačítko právě, který měl být jako hidden, a ne, že tam máte šipku a je červený. Nevadí, Maki, i to se stává. Ano, teďka jsme asi na půdě. No vypadá to na to určitě. Jinak mám už elektrický věci. Pět no. Hasáků už mám. Já tež, taťka, taky, takže super. Aspoň, jak to říct, no to stejně jako Venda. A za chvilku se blížíme teda k polovině, což jako odpovídá těm hasákům. Ježišmeda, tady je takový elektřiny. Celkem myslím, já jsem to právě prosvištěl hrozně rychle. Asi jsme velice bohatí, když tady máme tolik elektřiny. Sejmte, že vlastně mu to je kurt. Kolik musí zaplatit? To si jáš srandu. Se sekačkou. Ano. Ještě divný. Tak to je mega divný. Za prvý, proč by jí tam tahal? A za druhý, jak se tam s ní dostal? A hlavně, proč je tak velká? No právě, vlastně nikdy on je takový veliký. No to taky, ale nikdy v životě jsem neviděl takhle velkou sekačku, že by se vůbec prodávala. Ale třeba jednou do budoucna. Venda se kromě pro mě umřel. No ne, prosím tě, co tě nemá? Já a umřít? No jasný. Vůbec. Ale dobrý, to už máš celkem ale dost smrtí, ne? Nemám, myslím tě mám jednu maximálně, ne? Co kecáš? Ne, ne. Kolik jich máš? 4. Máš co se jako směš? Vážně, už máš 4. Nemám, říkám, mám jednu. Tu mám maximálně já, Vendo. Tu mám maximálně já. Ne, mám ty. Jednu, ticho. Vidíš tam. No nevadí, teď to mám teďka. Mám ale... znova. Opět poháněný všechno elektřinou. Ten musí být zasobaný. No spíš, no ten musí mít účet za elektřinu. No právě, že jo. Vlastně přemýšlíme na takovýhlema hovadinama. Už jsme starý. Asi jo. Ono takový to, pak se začínáte všímat jiných věcí, než jenom hele, koukej na to, ježiš, to je dobře postavený. Tam máme teďka. Jako, jo. Musí, skoč pak na to. To je trampoška. Ne. Že zase se mám chcípnul. Ježíš, Mere, Vendo, ty furt ty skoro umíráš, ale jenom skoro. A není to úplně. Jak jakože nejde úplně, ty bys chtěla úplně? No, trošku jo, aby se ti to trošku zvýšilo to číslo na aspoň tak 5, 6 a tak. Ne, ne, ne. Teďka jdeme do nějaký djoury, Vendo. Už běžím. A, rád bych běžel. Teda v baráku. A opět elektřina a toxicita a jezdíme tady na našem obraze. Obraze. Dobře, tak to bylo rychlý. Jo. Jo, teď jedu jaký, hop, pře, jo. Já jsem toho prostě nevychytala. Tak, a já už mám 8. hasák. Oj, ty vogo, tak teďka to bylo jen tak, fuh. Dobrý. Nemám ráda tyhle ty pojíždějící věci. Já jich mám vůbec teda taky 8. A tady máme tolik elektřiny. Dobrý. Mami mi? Jo. Vlastně, to jsem nečekala. Co stalo? Jak to říct, spadla jsem do spajků. Jo, aha. A bylo to takový jako lehké křupnutí mého těla. A já se spíš zeptám, jak to, že jsi to nečekala, tak to většinou znáš, ne? Že většinou spadneš, je. Řekla bych, že Venda u toho, jak jsme tam padali v tom dropru, tak asi umřel, protože mu to trvalo nějak extrémně dlouho. Ne. Takže... Ty mi vůbec nevěříš, ty furt myslíš si, že já furt umírám, tohle to fakt není fér. No takže kolik máš smrtí? Kolik myslíš? 6. Sakra, ona to uhodla. Ježíši Maria, umíte si představit, že byste měli tolik smrtí, teďka mě to málem zabilo, ty logo. Mělo by ti to rozkuchnout ve půl. No, což si myslím, že by to taky udělalo. Za chvilku, ty logo, a tady máme takovou fakt ultra skvělou drtičku, chápete to, že tady rozdrtíte úplně všechno. Drtička kostí, tady tohleto. Jako, jo. Jinak, já jenom doufám, že najdem ten poslední hasák, protože by to bylo fajn, jako kdybychom to dali dohromady celý. To je pravda, většinou vždycky ten poslední nám chybí skrz to. Tamhle! Tamhle je! Jak to máme přejít? Jo, dobrý. Já jsem to neviděl totiž, má to bylo hrozně daleko.
to, co jsem chtěla říct, většinou by tam třeba jeden chybí, což se nám několikrát stalo, očividně teďka umřel Venda, že buď chyběl, a nebo prostě najednou byl úplně až na závěru a člověk si ho nevšimne, ale většinou tam vždycky mi přijde, že chybějí. Se to vykašlou. No, zase si umřel. Mám jich 10. No, mám jich 8, dobře, no. Co, smrtí? No. Vendo, stýď se. Fakt se stýď. Fakt, že jo. Nebudu. Měl, a dostane za to nějaký. Dostali jsme Bč, koukám. Ano. Dostali jsme Bč, tady máme teda kolečka a já už pomalu vidím, mám možná si cílovku a tipuju, že teda se proti... Nevlastnímu tátovi budeme bojovat, ale trošku mě zajímá čím a jak. No to zase bude nějaký divný. To bude zase nějaký hovno. Ale tipuju, že zase tam bude nějaká bazuka nebo něco v tom smyslu, protože jsou tady 4 tlačítka. Vůbec nevím. Elektřina. Já jako nevím, jestli nic neděje, tak mám to zapnout taky. No zapni to a nahoře nám seděla elektřina. Ježíš, má tady ta mamka totiž. Jo. Jdem asi osvobodit. No, ne? Spíš oživit, protože ona byla tehdy zlá, víš. Myslím, to dopadne blbě. My jsme to zmáčkli a co teď? Nic, jenom jsme to zmáčkli. Jo, asi se otevřeli jenom dveře. Aha. A my lítáme. To je fakt divný. Viděli jste to? Teď děláme kung fu. Jo, tak pozor, on jí vytvořil totiž. No, už se netivím, když byla jako robot. O, můj bože, byl mi jako elektřinu v ruce. Počkej, to naplně ta hudba. O, to fakt hážem. A to je hustý, jak lítáte. Doufám, že ta hudba nebude copyrightovaná. Jo, tak to taky nevím. Maki, dej si ten skateboard, jsem chtěl říct, ale nemůžu. Nejde to. Okej. Celkem zajímavý fight, tím pádem jsem se vůbec netrefila. Oh, počkej, ježišbara, co to tady je? Lasery? Jo, tím jsem nepočítala. Zajímavý, originální si myslím si, že fight, že vlastně tam máte i překážky. Ježišmara, oheň, jak se tomu máte vyhnout? Ježiš, tak no. Oheň, já ještě teda oheň nemám. Hořím. Já už jsem ho zabil. Cože? Já tam jenom udělal tornádo ohnivý a prostě byl tornádo ohnivý. Já ho ještě teda nezabila, ale už... Já ho zabil. Co to? Okej, tak až to uvidíš. A ještě teda poslední snad. Jo. No, tak rozplyne se nebo bouchne nebo co se mu stane. Třeba mu vytečou oči. Ta máma ho zabila. Jo, ona ho propíchla ze zadu. Ne, že ne, ale ta máma je fakt jako děsivá. Vážně po něm skákala a ještě si zasmála ha. Velice přesvědčivý smích, si myslím. To teda. Ale teda jdeme teda dál, jakoby, rádoby. Podle mě tady vyletíme a budeme vlastně jakoby na konci. Jo, je tu konec. A prosím tě, proč je tady nějaký portál a je tady jakože, no... Zákaz hoven. Škrtutý hovno, ano, zákaz hoven. Uvidíme, já se pak teleportnu. Okej, okay. Líbí se mi, jak svítím. To se mi líbí. Já doufám, že se vám to líbilo, budete to mít v popisku videa a celkem aspoň jsme si osvěžili nějaký příběh teda dalšího tohohle toho tvůrce s, chápeme se, s tou mámou spojený a tak. Takže tak, my se uvidíme příště, mějte hezky a čus. Čus.